To CDčko nese podtitul Journey in Songs, Prague Vienna, Journey in Songs. Proč Praha Vídeň? Já si myslím, že to vycházelo z té jakoby Mozartovy cesty do Prahy a vůbec tomu vztahu Vídně jako středu a té Praze, která byla jakoby tenkrát tím předměstím té Vídně a kde tedy Vídeň udávala jakýmsi způsobem ten tón a byla takovým jako evropským středem a spousta našich skladatelů v ní právě žilo a fungovalo a snažili se i třeba koexistovat vedle Mozarta, vedle Haydna, vedle Beethovena, jako třeba Voříšek, že? Nebo Koželuch náš a tak dále. Takže já si myslím, že to je to propojení té monarchie, toho srdce té monarchie. Martino, kde se vůbec vzal nápad natočit CDčko s tímto velmi zvláštním repertoárem? Přece jenom písňová tvorba těchto skladatelů je poněkud ve stínu romantické písňové tvorby. Já si myslím, že za to může opravdu Barbara Maria Willi, která se prohrabávala různými archivy a tuhle tu krásu našla a pak mě oslovila před více než 10 lety a zeptala se mě, jestli bych to nechtěla natočit. A já, protože jednak písňovou tvorbu miluji a od svého dětství se jí věnuji, tak na druhé straně taky mě hrozně těší, když se nevěnuji jenom té německé, kterou samozřejmě dělám hodně ve světě, ale když můžu jako vždycky uvést tu českou nádheru v souvislosti s tou uznávanou ve světě. Na tom CDčku jsou italština a němčina. Vnímáš rozdíl toho německy zpívaného a italsky zpívaného repertoáru a je ti některá z těch oblastí bližší? Já si myslím, že samozřejmě ta italská, taková ta rozevlátá, ta la dolce vita, ta mentalita prostě italská je prostě jiná, je více jako světlá, radostná, kdežto ta německá problematika je spíše zadumanější, taková jakoby, ne že by úplně pochmurná, ale řekněme filozofičtější. Jo? A já mám ráda obě tyhle polohy. Já si myslím, že prostě jak v té němčině, protože žiju v německy mluvící části Švýcarska, hodně interpretuju německou muziku, tak mám k ní taky hrozně blízko. My jsme vlastně doma, nám pořád zněl Bach, vycházím z téhleté německé tradice, dalo by se říct. Ale samozřejmě mám ráda, protože Češi si myslím, že mají k Italům taky jako trošičku mentalitou blíž. Takže mám taky ráda ten odvaz italský. Takže jako mně se líbí obě tyhle ty barvy.